Čau, já jsem Nelly a vítejte u tohoto videa a dneska je to poněkud zajímavé přivítání, že? To je můj stín hezky, koukám, že zapadá slunce, to znamená, že mě je trochu spát, tak mě jako vítat. No, a jestli si pamatujete minulé video, tak to byl mini prank na Ondru, kdy jsem mu ukradla kočku, ale pak jsem mu na odměnu dala prase a myslím, že to by mělo ten prank nějak vyrovnat, to, co jsem provedla. No a on mi teďka jeden den řekl, že se vám pak připojí na server, že mi něco doma provedl. Takže já se bojím, co mi tady provedl a já jdu teď rychle spát. Jo, to je ten náš nový plugin tady. Krásný den, trošku se to seká, nepřijde vám? Mně třeba jo. Já se třeba bála. Ale potřebuji nutný jídlo. Jo, tady můžete vidět, že dělám přestavbu trošku venku. Děkuji za prasátko. Poděkování, ajaj. Bojím. Jídlo, to přesně potřebuji, jeden diamant. Jdem si to přečíst, to bude nejvíc. Ahoj Nelly, tímto dárkem bych tě chtěl velmi poděkovat za prasátko, díky kterému jsem mohl rozjet mou množírnu. Zde máš menší dárek, doufám, že potěšil. Jo. Tak se zajdu na tvého množírnu pak podívat. A dík za čestku, hele. To jsem potřebovala. Musím v plánu brzy dělat automatickou farmu na sugarcane. No a teď už můžeme konečně hodnotně rozjet ten náš díl. Takže já vás vítám u tohoto videa z 18. dílu v našem Minecraft serveru. Co se od toho hodně minulá změnilo, poslední díl byl na Vánoce. Prakticky jako vánoční díl, tak to, že tady už není stáj. A koně už jsou tady v téhle stáji, kterou jsem teda dodělala. To ani nevím, jestli víte totiž, to je ten problém, já nevím, co jsem naposledy v tom videu měla. No a rozhodla jsem se při nějakou dobu, jako já už jsem o tom přemýšlela hodně dlouho dobu, že ty zvířata odsaď dostanu, ještě to musím skopat. Jediné, co tu zatím mám, jsou ty slepice a i to možná do budoucna jako... Ty možná jako do budoucna prostě přestěhuju. No. V dnešním díle bych chtěl udělat takové mini překvapení pro Ondru, protože jsme si říkali, že ten vstup do těch dolů, co tam máme, není úplně ideální. No, pojďte se na to podívat. Sami to vidíte, že to je takové makové. A přemýšleli jsme, že bychom tam měli vstup takový speciální a to vodou. A máme zde menší problém a to, že kde tak ty schody můžou končit. Ono možná by to chtělo... Ono to asi bude spíš tady za tím portálem, bych řekla. Ale pojďme si to zkusit. Čekaj, já to napočítám. To máme raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, pátnáct, šestnáct, sedmnáct, osmnáct, devatenáct, dvacet, třicet, bloků dolů, jo? Tady je taková cestička, kde jsme pak potkali Cavespider. 56, jestli se nemýlím. Takže si to napíšeme. Že to je 56 bloků zhruba, jo. Takže by to mělo být 56 bloků dozadu. Což je kurník šopa hodně. Zhruba tady to je, jo. To je až moc daleko. Takže já bych ten vstup udělala někde rovnou u toho portálu a prostě bych jela dolů. A tam by byla velká chodba. Nějak takhle. No, každopádně, o čem ještě nevíte, tak jak to vypadá tam nahoře s těma zvířatama? Jak to vypadá takhle? Tady mám ovce, krávy, prasata. A já nevím, ještě o tou střechu, no. Takže tak. I'm coming home to you.
coming home. We'll stay up till morning and head out exploring, make up for months that we've missed. Cause the cold air is calling and my head's recalling the moment that I was convinced. We'll stay up till morning and head out exploring, make up for months that we've missed. Cause your lips are calling and my heart's recalling the way I could never resist. It's been so hard, but no, I wanted to stay caught up so far. S Ondrou udělali nějak ten výtah.
Řekli jsme si, že pro dnešek to necháme. Hele, kdybych to dělal jenom takhle. These skies of different light, why noise it keeps me up at night. I can't help but think back to you. I wish that I could find a face that I would recognize. I replay the memory of you. It's been hard, you know I wanted to stay. No, já si myslím, že pro toto video by to mohlo být vše. Že je to dost dlouhé, takže nezapomeňte dát like, odběr na náš kanál, na náš Instagram, na náš Discord server a uvidíme se u dalších videí. Čau, čau. I'm coming home.